No a pojďme na 800 metrů. 800 metrů dorostenky. Na startu 24 půlkařek. Ve třech rozbězích postup je takový, že první dvě přímo postupují. První dvě postupují přímo do finále, další dvě postupují z časy. V finále uvidíme zítra v 11 hodin a 45 minut. Na startu nám chybí Pavla Štoutková, držitelka letošního nejlepšího výkonu časem 2:11:10 z Olympu Brno. Pavla Štoutková si zaběhla letos i v finále v seniorské kategorii v Ostravě před týdnem, kde byla šestá, ale Pavlu uvidíme na čtvrtce. No a my pojďme na ten první rozběh. Největší favoritka je v dráze číslo 5, Zuzana Porubčanová, AKL Elna Počerady, která obhajuje loňské druhé místo. Letošní nejlepší čas má 2:13:93. Sekundovat na ten přímý postup by měla i Zuzana Šenková v šesté dráze s číslem 438 z Vítkovic, která má zaběhnuto a osobní výkon 2:21:91. Je připravený start prvního rozběhu, dvě půjdou přímo do finále, čtyři kola pro aktérky na dráze. A ještě jedno upozornění, běžíme, přátelé, v šesté dráze. Pokud máte nějaké bundy a další věci přes mantinel, tak si je odložte a také se odkloňte od mantinelu, aby nedošlo k nějakému úrazu. Děkujeme. Zuzana Porubčanová je v páté dráze s číslem 182 a Zuzana Šenková z Vítkovic má číslo 438. Tak teď už máme po seběhu a právě Zuzana Šenková z Vítkovic je na čele tohoto závodu. Zuzana Porubčanová se drží zatím průběžně na druhém místě. Zuzana Porubčanová byla loni druhá, to už jsme si říkali. Ve skoku o tyči uspěl Doubek. 409 na potřetí, ale to se počítá. No a my se díváme na půlku, na čele je právě Porubčanová, za ní s číslem 437 Šenková a dobře běží také s číslem 217 Sabina Fiantová. Sabina Fiantová z Vyškova má číslo 217, ale teď vidíme, že Zuzana Porubčanová se začíná vzdalovat. Pomaličku, ale zase se jí naopak do ní, nebo na ní dotáhla Sabina Fiantová a samozřejmě slyšíte zvonec rozhodčích do posledního kola. Poslední dvoustovka, teď se bude rozhodovat o přímých aktérkách tohoto postupu. Zuzana Porubčanová s mírným náskokem, za ní Sabina Fiantová, která zatím běží na ten přímý postup. A třetí s číslem 143 Kristýna Škrabalová. Tak uvidíme, jestli Fiantová nebo Škrabalová. Zuzana Porubčanová je jasná. A vypadá to, že druhé přímé postupové místo si zajistila Kristýna Škrabalová. A to by měly být dvě přímé postupující do zítřejšího finále. Ve skoku o tyči skáčeme 4 metry 16. Jan Raba. Ve skoku o tyči pokračuje ještě Karel Velička, ten bude skákat teď. Vojtěch Klout z Hradce, Jáchym Štancel, Jazu Jablonec, František Doubek a David Zuska. Dámy a pánové, 800 metrů dorostenky finále. Ze včerejších rozběhů se do finále dostali tyto půlkařky. V šesté dráze
Natálie Hluší, Speed Brno. Závodnice, která byla loni sedmá a zkusila si i rozběh na mistrovství republiky dospělých. Páté dráze, favoritka celého závodu s číslem 182, Zuzana Porubčanová. Počerady obhajuje loňskou stříbrnou medaili. Ve čtvrté dráze je připravena Kristýna Škrabalová, Olymp Brno. Ve třetí dráze Natálie Furchová, Olymp Brno a společně s ní Sabina Fiantová, Zvyškova. Dráha číslo 2, číslo 438, Zuzana Šenková, Vítkovice. A v první dráze máme dvě finalistky s číslem 484, Edita Vaculíková, Dukla Praha a společně s ní Adéla Dostálová, Hranice. Připravený start finále dorostenek na 800 metrů. Tak odstartováno, národní rekord drží Andrea Šuldesová, v Praze v roce 92 běžela 2:08.78. Loni zvítězila Denisa Folková, která vyhrála v rekordu mistrovství, ale Denisu už na startu nemáme, protože nám postoupila do kategorie juniorek. A na startu není ani držitelka letošního nejlepšího výkonu Pavla Štoutková z Olympu Brno, ten letošní nejlepší výkon je 2:11.10. A pojďme už na samotný závod, 3 kola do cíle. Největší favoritka Zuzana Porubčanová z Počerad číslem 182, obhájkyně loňského stříbra. Na čele ale číslem 102. Číslem 182 právě Zuzana Porubčanová, která vede s mírným náskokem už necelých 400 metrů do cíle. Zuzana chce určitě po loňském stříbru. Letošní zlato. Zuzana Porubčanová na druhém místě s číslem 375 Natálie Hluší. A s odstupem 3 půlkařky, které vede Sabina Fiantová z Vyškova. Tak a zvoníme do posledního kola, ale vypadá to, že pokud se nic nestane, jsme favoritky vytipovali správně a vypadá to pouze na souboj o bronzovou medaili. Zuzana Porubčanová jasně na čele, teď to bude zkoušet, ale ještě Natálie Hluší z druhého místa. Zuzana Porubčanová, Natálie Hluší a teď ještě souboj o bronz. Do čela se dostává Edita Vaculíková a máme tady novou mistrně republiky Zuzana Porubčanová po loňském stříbru vítězí. Na druhém místě Natálie Hluší a na třetím místě doběhla Edita Vaculíková Dukla Praha. Tak než se dozvíme oficiální výsledky, budeme sledovat kouly, protože tam jsme v závěrečné šesté sérii, borci tam skutečně velice bojují, svědčí o tom samé přešlapy, to znamená jdou na riziko. A já tady mám výsledky, oficiální výsledky osmistovky děvčat na 800 metrů zvítězila Zuzana Porubčanová, Počerady 2:15.49, na druhém místě Natálie Hluší, Speed Brno 2:16.73 a třetí v osobním výkonu Edita Vaculíková, Dukla Praha 2:19.56. Dámy a pánové, Zuzana Porubčanová 2:15.49, nová mistryně České republiky na 800 metrů dorostenek. Prosím potlesk! Zuzko, ty jsi byla velká favoritka při absenci Pavly Štoutkové, která nakonec osmistovku tady vynechává. Každopádně koho jsi vnímala jako největší ohrožitelku v tom cestě za prvenství? Tak určitě na ty Hluší jsem viděla jako největší tu soupeřku.
Ty jsi vlastně to celé otáhla, po prvních 150 metrech si šla do vedení a už to prakticky nepustila, tak je to ten závod, který ti vyhovuje, nebo radši třeba běháš tempo a potom zrychluješ ke konci? Já radši od začátku, jako hned to tempo. Super, to byly skromná slova možné budoucí hvězdy Zuzany Porubčanové. Prosím, potlesk. Mistryní České republiky na 800 metrů dorostenek se stala v čase 2:15.49 závodnice z Počerad Zuzana Porubčanová. Jejím trenérem je pan Pavel Dufek. Na druhém místě a stříbrnou medaili si odveze za výkon 2:16.73 závodnice ze Speedu Brno, Natálie Hluší. A na třetím místě, a tady je trenér, omlouvám se, Martina Pavlištíková. Na třetím místě v čase 2:19.56, což je osobní rekord závodnice z pražské Dukly, kterou je Edita Vaculíková. A trenérem pan Martin Chyba. Mladým pulkařkám gratulujeme a děvčata, máme tady přání, vydržte u toho, máte velkou šanci.